Ahoj, já vás vítám u tohoto videa, kde se naučíte základy rozvržení ve Swift UI. Dnes si ukážeme, jak pracovat se 3 základními typy stacků. Stacky jsou vlastně klíčovým nástrojem pro vytváření uživatelských rozhraní ve Swift UI a umožňují vám snadno uspořádat prvky na obrazovce. Definice stacků. Je to vlastně základní nástroj, který slouží k tomu, abyste mohli uspořádat prvky na obrazovce podle jejich polohy. Máme 3 základní typy stacků. H-stack umožňuje uspořádat prvky vedle sebe, tedy horizontálně. V-stack uspořádává prvky nad sebou, tedy vertikálně, a Z-stack umožňuje umístit prvky přes sebe, tedy v prostoru, kde se vlastně překrývají. Každý z těchto stacků je velmi jednoduchý na použití, ale zároveň extrémně flexibilní, pokud je správně zkombinujete. Takže se můžeme teďka podívat na jednotlivé stacky podrobněji. Takže na první stack, na který se podíváme, je H-stack. H-stack uspořádává prvky vedle sebe, tedy v horizontální řadě. Tady můžete vidět jednoduchý kód a na pravé straně můžete vidět, jak to bude vypadat. Tento kód zase vytvoří 2 textové položky vedle sebe. První na levé straně, v textu to je jakoby levá část, a druhou na pravé straně. Pravá část. H-stack je ideální, pokud chcete, aby byly prvky zarovnány horizontálně na jedné linii. Další na řadě je V-stack. V-stack uspořádává prvky nad sebe, tedy vertikálně. To se hodí, pokud chcete vytvořit seznam nebo rozvržení, kde je jeden prvek umístěn přímo pod druhým. Máte vlastně ten kód, na pravé straně můžete vidět, jak to vypadá. Jo, můžeme vidět, že tento kód zobrazí 2 textové položky, jednu nahoře a druhou dole. V-stack je velmi užitečný, pokud chcete vytvořit rozvržení, které odpovídá běžnému čtení z hora dolů. A nyní se můžeme podívat na Z-stack. Tento typ stacku umožňuje umístit prvky přes sebe, tady v prostoru, kde se překrývají. Tady máte jednoduchý kód a na pravé straně můžete vidět, jak to vypadá. Výsledkem toho kódu je, že text předek překrývá text pozadí. Z-stack je užitečný například při vytváření tlačítek nebo složitějších vizuálních efektů, kde potřebujete mít jeden prvek umístěný nad druhým. Dále můžeme jednotlivý ty stacky kombinovat. Často se stává, že budete chtít stacky kombinovat. Například můžete použít V-stack pro vytvoření sloupce a uvnitřně použít H-stack, abyste uspořádali prvky vedle sebe. Tady máte další vzorový kód. Jo, máme V-stack, vertikální text nadpis a H-stack, horizontální text levá a pravá část. Na pravé straně zase můžete vidět, jak ta výsledná aplikace vypadá. Tento kód vlastně vytvoří nadpis nahoře a pod ním 2 položky vedle sebe. Dále můžeme mít nějaké zarovnání prvků. Taky ve Swift UI umožní také specifické zarovnání. Například můžete vyzarovnat prvky levo, vpravo nebo do středu. Tady máme jednoduchý kód, stačí napsat jenom V-stack, kulatý závorky a alignment leading. Tento kód zarovná všechny prvky na levou stranu, jak můžete vidět na pravé straně. Zarovnání vám dává větší kontrolu nad tím, jak prvky vypadají a kde jsou umístěny. Jo, můžeme vidět. A to je vše k základnému stacku ve Swift UI. H-stack, V-stack a Z-stack jsou mocné nástroje, které vám umožňují snadno vytvářet různorodá rozvržení. Pokud se vám tato jednoduché vysvětlení líbilo, nezapomeňte sledovat další videa, napište mi dolů do komentářů, co byste chtěli vidět příště. Děkuji za pozornost.